Takhle to vypadá, takhle to vypadá, když jdeme z centra a tady je Denisa a tady je Páťa, který nemá žuky. Počkejte, já vám něco musím říct. No, koukejte, jak mu tečou. Koukejte ten průjem, koukejte z uší, jak jdou. Wrestling! Mašer, tady to nedělej, já jsem nasidlej. Jo, si nasidlej na obočí. Nedělej. Pravděpodobně Kamila Bandejová má radši vesmír. Nenatáčím. Koukejte, hej, to se před... TV koleno. Ono to musí být. Tak víš co, já nejsem to. No, takže od začátku jakože. Akce, televizi. Dobrý den. Vítám vás pořád televize. Vítáme vás v pořadu TV Koleno. Jdeme do Tanvaldu. Teď jsme v Tanvaldě, vole. Jdeme do Tanvaldu. Připravte se na ten autobusák, který to bude za chvíli. Tak počkejte, Dobrý den, vítáme vás v pořadu TV Koleno. Teď se seznámíme s panem Patrikem Kotlárem a Kamilou Bandejovou. Pojďte za nás. Dobrý den, pane Patriku Kotláry. Dobrý den. Jak se máte? Já? Ano. Mám. A chtěli bychom vědět, jak to je jako tebou a nesouborem Bengale Čave. Já jsem Bengale Čave, soubor neexistuje. Soubor neexistuje, takže to bylo jenom, byla to jenom trapná ironie? Víte, máte vůbec dání, co to znamená ironie? Vlastně ne. Ani tohle to není pravá kamera, je to telefon. Představujeme vám kruhový objekt tady v Tanvaldě. Vždyť ty Jageši všude. Teď se seznámíme. Ulice Žáková. Ano. Kde je i autobusové nádraží. Ano. Ano, vidím. Bydlí zde místní Romové. Například. Kteří jsou ve světě uznávaní. Ano. Teď se seznámíme s paní Kamilou Bandejovou. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak se máte, jak vám visí? Jo, dobře, já visím do křiva. Tak to jo. Tady jsou takhle. Tady jsou dvě holky. Tohle to je Klaudika a Natála Pulovi. Občané naši. Prostě to jsou ty Tanvalďáci. Dobrý den. Lukáši. Ahoj, čau. Čau. Dobrý den, pane Lukáši Balogu. Chtěli bychom vás zeptat na pár otázek. No, čau Lukáši. Ahoj. Tak co, jak máš? Je to Píťo Kezí. No, Píťo, tak to je tam. Tady máme Lukáši. Kolik ti pozor. To je ten můj parťák. Kde ho Podáme ještě. Tady máme centrum města, jenom jedna silniční ulice. Nic nejde vidět. Ukáž. Všimli jste si, že TV Koleno natáčíme na to stejném místě jako... Ana, moderátorka. Jak se tomu říká? Ne moderátorka, rozhovorka. Redaktorka. Televize Markýza. Děláš dvojhlas si tady, hej. Na to, co čaj. Jdeš domů? To jsou včeráci. Místa, kde jsou hovna. To kameruje. Kde je Tanvald? A chceš to mít na hlavě? Ty, proč? Cigánská hračka. Když to máš si na nohu. Hele, dobrý jo. Hej, Kamilo. A sundal tebe kavo, dal nějak poprcám, pořádně a udělám tebe týkatýho lásku. Odesero do bordely. Ty vole, aby si nešedl tu cigaretu. Nech mi ne, vole. A nesero. Jak ho máš, já tebe ho takhle ne, ale dělá se to s volnou rukou. Já seru. Chceš hajzl, řekl jsem ti, že mi máš nechat. No. To jsou prostě lidi, to jsou prostě ty Tanvalďáci, kteří se neumějí chovat. No ty debilové. A ty jsi co? Já jsem Kamila Bandejová. A ty jsi kdo? Ne, ty jsi měla, já jsem mladá obloha. Já jsem mladá obloha a chci vám věnovat oblohu na vaší vlajku.
Joj, mám. Já jsem tráva a chci vám věnovat trávu, abyste mohli souhulit. Já vám věnuju kluci, abyste byli černý. Jo, abyste byli černý a abyste jenom měli číst. A tohle je Páťovo oko a tady má obočí a žuky. Hej, nahrávejte tady ty hrdličky. Tak jo, no. To se nechá ti dohodná. A já vám to dělám, živá jedna. Ty tady. Hej. Tak to je ten bod. Oh, hej. To je kurvila. Ale tak já to nemůžu. Hurý, míň! Šlápla si do kula, mále. Nemusíš mále. Ještě, že jsem si to řekl. To je stejně nešla. Tady máme pusu. Udělal jsi ten nejfishing, jako jsem měla já. V životě. No. To jsou spíš novomanželé, chtěla bych říct. Novomanželé. Puťa Baloga, Kamila Bandiová, normálně. Smith a jak mu nevíme, Angelina Jolie, ne? Jo, pane paní Smithovi, Odana, nemožno. To je vrdizu. Říkám. Jo. Tak tady, tohleto jsou brácha za Segrou. To si podobný, ne? Jo, to jsou oni. Ale nechci to dal. Hele, žlutá. Dále jsou další cigání, ale jdeme s tou, vidíte? Tady je ten autobusák. Jdeme za ním a jdeme na tam. Krytá kamera! Akce! Tady mám vedle sebe 2 místní Romky, které mě napadají, že jsem gád. Ty místní Romky, vole. Co to znamená gád, jo? Tak jo. Vysvětlete mi to. Já vím. Počkej, já tam přibej. Prosíme tedy slečnu Balogovou. Klaudie Balogová, vysvětli nám to. No co já vím? To je na 25. 30. Takhle? Takhle. A koho? Všechny, ne? Jo. Tady televize. Tady tu je teď nemáme online. Takže, kdybyste chtěli, tady máš. Prosím tě, nebyl mluv. Tady nám těch holky vysvětlili, co to znamená gáďo. My jsme strašně moc Říkáme jenom Dáme tento význam slova. Tady ve To je kotelna, na to mi nestojí. Ne, To je kotelna, to nemůže. ne, to značí. Nic, jeď dál, to je tvůj telefon. Ne. To je tady, paní Kamily. No, už se nám to vysvětlila slečno Balogová. A jdi každý na oko. To je TV koleno, to ne TV oko. Aha. Já. Máte, jo. Zdravím. Máte pěkný kolena. Jo, hej. Pamatuješ? Počkej, jsem vlastně nebyl, tak mi Jo, pasu. Smršá, To mě líská. hej, a jdete se mnou, jdeme do krámu, jdeme do krámu. Máme máš peněz. Jenom 12 korun Na na kameru, kamu. kolik máš peněz? Ukáž. Počkej. Dej mi peníze. Tak povede práva sem, ještě podporu. Počkej. Pro chlubice, stop.